Po nějaké pauzce vás zdravím, protože čtvrtek, pátek jsem byl na služebce v Polsku, sobota, neděle, pondělí na Slovensko, vezl jsem tam vlastně tady všech 30 včelstev na Landstrotu, co tady byly pro zákazníka, a že jsem zůstal na horách, podíval jsem se, jak 1535 metrech vypadá sníh, a taky mimo jiné jsem tam navštívil, byla to taková hezká vesnička v malé velké Fatře, a navštívil jsem několik včelařů, nemůžeme říct včelařských provozů, ale několik včelařů, v jakém stavu jsou včelstva na Slovensku v 700–800 metrech. Opravdu vzpomínal jsem rád na to video z té středy minulého týdne, které jste měli teďka o víkendu, kdy to bylo stanoviště za stanovištěm a se zrůstající nadmořskou výškou se samozřejmě zmenšovala síla včelstev. A opravdu v 700 metrech na Slovensku nemůžeme mluvit o nasazování 2-3 bedníků a tak dál a tak dál. Ty včelstva jsou úplně v jiné rozvojové fázi, když tam prý bylo poprvé první 2–3 pěkné dny v kuse. Takže opravdu je to všechno hodně odvislé, prosím vás, od klimatických podmínek a od snužky. Tady na jižní Moravě máme dneska ještě nádherně. V Čechách už dneska mám z Plzně hlášku, že napadlo 12 mm. A což my bychom tady tu vodu opravdu ocenili. Ale nám tady ta voda opravdu chybí. Už jsem taky říkal, nám tady hrozí, že nám řepka přestane medovat. Takže tolik takovým úvodem a teď už pojďme na to, co jste si vybrali v těch svých komentářích a hlavně v mailech. Napsali jste spousty a spousty mailů, za které vám děkuji. A co bych ještě k ním sumárně odpověděl. Prosím vás, já nenatáčím YouTube kanál nejlepšího včelaře na zeměkouli s nejsilnějšími kvantovými včelství, která jsou nejlepší, s nejlepším, nejlepší, největší, nejvíc medu a tak dále. O tom tahle videa nejsou. Tahle videa natáčím z důvodu předání nějakých znalostí, vědomostí, z hlediska předání určitých poznatků i názorů odinut, vůbec ničemu se nebráním. A z důvodu toho, abyste se naučili včelařit. To znamená, že většinou ta videa ti staří profíci nesledují a spíše pomlouvají. Těm také děkuji i za ty pomluvy, i za ty boje, co se vedou na Facebooku, co se vedou na různých jiných konferencích. Já se omlouvám, ale nebudu se toho zúčastňovat. Velice rád a slušně odpovím na vaše komentáře. Ale myslím si, že jít vám ukázat svý dvě nejnádhernější stanoviště, dneska je tam 25 kg na váze, jsou tam plné dvě 24 narvané medu, váhy ukazují kolem 3–4 kg denně, asi čtvrtý, pátý den. Myslím si, že tohle vám povědět asi není to, jak to udělat, jakým způsobem k tomu dospět. Chov silných včelstev, to je takové největší téma mýho mládí, chov silných včelstev. Ale jak je chovat? Jak se k ním dostat? Jakou péči jim dát? Jakým způsobem se starat spíš, bych řekl, o ty střední a průměrný včelstva a podprůměrný? Protože já osobně jsem u vás velmi často. Začneme, opravdu rozjedeme pondělky odpoledne, aspoň tady u Brna už mám dvě nabídky na natočení YouTube kanálu nebo YouTube videa u vás doma a popovídání si u těch vašich úlů o tom, co bych tam já viděl. A klidně to může zase natočit někdo jiný a zase poví, co by tam on viděl. Takže k tomu vzdělávání tahle videa slouží, k poznání, k tomu, jakým způsobem dělat, a opravdu se nechci tady těmito videí chlubit, jak to mám perfektně a tak dál. Myslím si, že ty výsledky loňského roku, necelých 50 kg průměru v loňském roce, si myslím, že na ty snužkové podmínky, které zná celá republika, si myslím, že to je solidní výsledek. Za druhé si uvědomte, že opravdu metodika optimalizovaného plodiště, k níž teďka je tady tohle video, tak není o nějaké maximalizaci. Je to metodika ekologická s jinou filozofií. Chovají se včelstva, která jsou vyrovnanější, s menšími výkyvy v kladení a podobně. A samozřejmě i s rojením je u nich problém. Takže pojďme se mrknout a projít si několik záležitostí ohledně rojení. Co tam tedy teď můžeme vidět, setkat se a tak dále. Takže když otevřeme ty slabší včelstva, tohle, dejme tomu, jsou ta slabá včelstva, která zkrátka mají ten třetí nástavek z jedné třetiny plný,
což je zcela jasný ukazatel toho, už je to obělování tady, toto je jasný ukazatel toho, ten rámek je skoro plný, toto je jasný ukazatel toho, že mám přidat další nástavek. Takže první protirojové opatření, prosím vás, spočívá v tom, že u toho optimalizovaného plodiště, ano, mám plodiště na 5 plástech dole, za chvilku tam dojdem, ale tím pádem tu kubaturu celého toho včelstva doháním pouze medníky, takže tohle podsud, když to zabere kameraman, syn, tak podsud je to plodiště. Podsud tohle celé je plodiště. 10, 9 nízkých, 5 vysokých. Když to zhrnu, 1,5, 39, 24. Mřížka je sice nad tím vysokým, ta mřížka není nad tím nízkým, ale tohle berme jako, že to je to, co tam mají ty včelky. Mají 2 medníky nasazené. Což opravdu tady vidíme, krásně zanáší, jsou to opravdu tady zbyly taková běžná včelstva. Jsou to tenkostěné úly. V letošním roce volálo z vás další a další, volá spousta z vás. Tenkostěné úly, i na tom Slovensku jsem to viděl. Problém, v letošním roce velký problém, velký rozdíl. Takže tyhle tenkostěné úly jsou perfektní ve voze. Půjdeme si udělat potom video určitě během několika dnů do vozu. Ať bude pršet, tak tam musím přidat 5. a 6. bedny. 5. a 6. bedny, protože v ten vůz bude opravdu plný až po strop. Takže takhle. Dál, kam dávají ten pil? Tady zrovna je včelka s pilem, krásně. Tak ten pil, vidíte, oni donesou až nahoru. Tady je krásná beruška s pilovými rouskami. Tak oni ho opravdu nosí pak navrch. A ten pil většinou bude končit v tom polštáři. Takže takhle. Za třetí, vidíte, že mají půlku obsazenou. Tady měli taky půlku obsazenou. Jednak je to dané tím tenkostěným úlem, kdy včely dají přednost tomu nosení nahoru, a že je to tady prázdné, to ignoruji. Já jdu podle výšky, kam oni se můžou dostat na tu výšku. Takže to zase je tady, dejme tomu, třetina plná, takže nějakých 5-7 kg. Váhy, když jsem včera dával váhy, do dalších x asi 5 stanovišť, tak váhy úlové ukazují kolem 72 kg. Jo, běžný úl. Tady je ten polštář, který je takový hodně už takový trošku nevyhovující, ale přesto velice krásný, plný. Tady vidíte, toto je krásně vidět to překladiště. Tady vidíte, jak je úplně vzorová ukázka, jak tady nechávají volné místo. Už tady vidíte ty pilové buňky. To už začíná ten pil se nosit, jo, a tímto způsobem vlastně oni budou hospodařit. Toto je ten medník včel, neboli polštář, v klasickém včelaření by býval dole pod tím vysokým plodištěm. Tady je s pilem a už ho tam začíná, a ten si tu budou pěstovat v uvozovkách, bude to zůstávat s nimi. A takhle jdou, protože to včelstvo najdeme určitě na jedné z těch stran, takže jdou po té jedné straně a pak udělají skok a budou mít plné. Mřížka je ze spodu. Jo, dívejte se, mřížka je ze spodu hezky přilepená, takže tímto způsobem. Tak, pojďme na ty protirojové opatření. Takže, objeví se nám tam nějaké misky. Největším problémem, zrovna včera jsem měl krásnou konzultaci s paní doktorkou Evou, skvělá žákyně a hodně opravdu toho zvládla za ten jeden rok a opravdu léčila ekopolem, zkusila různé záležitosti a skvělá paní, která má velice krásný pohled na věc a říkala, byla jsem tam před 10 dny, tak dál, všechno v pohodě, teď jsem tam byla včera, neboli předevčírem a plno matečníků. A já říkám, a co jste tam, Evi, udělala? A ona, vložila jsem tam mřížky. A to už je, prosím vás, jedno, kam teď vložíme mřížky. Teď už je tam nedávejte. Takže mřížka, budeme o tom mít celé povídání na nástěnce a hlavně o tom znova, o těch protirojových opatřeních a o tom všem budu mluvit v Nasavrkách. V Nasavrkách tento pátek, přihlaste se, bude obrovská reportáž o technice ve včelaření, ale ne o těch velikánských provozech, ale i o normálních včelařských pomůckách, od vidličky, vařáku, přes různé medomety a podobně. Tak tam se přihlaste, to bude ta jedna část a ta druhá část bude právě to zvládání rojení, zvládání té současné situace, jakým způsobem k tomu přistoupit a bude tam to kreslení a povídání o těch mateřích mřížkách. Pokusím se to samozřejmě také natočit na YouTube, ale uvidíme, kdy na to bude čas. Takže tady
pojďme zpátky k tomu včelstvu. První věc je, že ta mřížka tady, ano, je použita takzvaně intenzivně, protože máme tři způsoby použití mateřní mřížky. Intenzivně bude čák 7, 8, 9 plástů, 39, 24, 5, 6, 7 plástů, Bčka a podobně, B8, B9 a podobně. To jsou prostě úly, kde je to plodiště malé a všechno krásně od začátku proudí nahoru a ty včely, tím, že tam mřížka už je tady 2, 3, 4 týdny před snůškou, dával jsem to tady vlastně, ty mřížky jsem nasazoval to první nasazení mřížek a vůbec těch medníků bylo už někdy hluboce v dubnu. Takže ty včely si vytvořily ten rytmus do toho medníku. Takže ta mřížka jim tady už jsou na ní zvyklí, už prostě pod ní nic dávat nebudou. Jakmile ten prostor, to je to druhý použití mateřní mřížky, bohužel nejběžnější, kdy se ta mřížka dá na 2,24. A tím se to zakryje mřížka, věnec, dole máme dostatek prostoru, tak to tam všecko nacpem to do toho plodu a rojovka je do 10 dnů zavičkovaný matečník. Takže i ta Eva okamžitě laika napadlo a vyhodila jsem ty mřížky. Že to bylo jasný signál, že to jsem před těmi 10 dny udělala. Takže vyhodila mřížky. Takže to je to druhé, potom je třetí použití mateřní mřížky, o tom si popovídáme při natáčení na nástěnce u tabule u YouTube. Mnoho z vás to zná z mého dřívějšího přednášení a všichni to máte v tom časopise včelařství, máte to na mém webu, to kalendárium. Takže mřížku jsme vyřešili a tak nějak ji překračujeme. Ta tady je u optimalizovaného jasně daná a je to perfektní. Co pojďme dál? Otevřené česno. To znamená veliké česno, dírové česno preferují. Proč? Přečtěte si knihu od Jürgena Tauce. Fenomenální včely. Proč? Včely se orientují na bod, na ty pohybující se květinky a tak dále. A to je první věc. Druhá věc. To je. Tak budeme vytahovat podsítovou vložku. Takže pokud se objeví nějaký náznaky matečníku a podobně, tak ne do spodní polohy. Vytahují u teplostěných úlů, vytahují jednoznačně bokem. U tohoto nezatepleného lanstrotu si to zatím dovolím nechat v spodní poloze. U těch teplostěných úlů to dávám pouze, aby to tedy větralo, ale aby se to úplně neprochladlo. Teďka, Luboši, zaber tady do prostředka, do toho úlu. Další věcí protirojovou je vytažení těch podmetových uteplivek. To znamená, že lehce ten úl nazvednu a vezmu si tu podmetovou uteplivku a zkrátka ji otřepu a znova uskladním. Takže tohle je už potom prorojový. Jedná se o vzduch. Jedná se o příliv vzduchu. Když vám ukážu, tady teďka nemám hned po ruce, ale donesu si, tak tady vlastně máte to naše stropový kodno, které teď, ještě včera jsem byl už doma, včera jsem předělával všechna včelstva z těchto stropových koden na klasický dřevěný dna. Proč? Zase ten detail. To dno je tak teplý, protože tahle hrana zabraňuje tomu dobrému větrání. Takže kdo budete používat ty naše dna na to, abyste měli stropový kodna, tak tohle je strašně důležitý úkon. Tady takhle to vylámat a tímto způsobem dostanete vlastně to stropový kodno do role, kdy tam může proudit krásně vzduch, jinak ten vzduch naráží do té hrany. Takže tady si to vydlabejte a bude to daleko více funkční. To nízký dno tak nevadí, ale vadí malá možnost ventilace. No, loni jsem právě měl problémy na jednom stanovišti, které z důvodu, že nebyly ty dřevěný dna, jsme měli stále na těchto dnech a byl obrovský problém. Pak se to samozřejmě řeší těma očkama. K tomu za chviličku dojdeme. Takže to je další věc, co se týče těch protirojových opatření. Tak, pojďme dál. Co vidím ještě, tak je vybraný rámek v podmetu. Ty už tam taky nenechávejte. No a schválně, já jsem ho tady schválně nechal pro vás, tak za A. Je to otřesná barva toho díla. Tyhle včelky, tyhle jsou skoro všechny létavky, ty jsou v pohodě, ale se třepu a co vám ukáží, tak vám ukáží, jak z toho chrstá nektar.
Takže oni ten spodní plás používají jako překladiště. Nenechávejte ho tam. Budou stavět v podmetu i pod stavební uzávěrou. Ten plás tam prostě patří vydělávat. Obecně do konce dubna. Jo, do konce dubna. Včera jsme vydělávali na stanovišti v Chřibech. Z jednoho stanoviště rámečky už jsme měli tři dna vystavěné. Jo, divočinou. To není cílem. Takže tohle je nektar, jak vidíte, tak zkrátka tohle je nektar dnešní, který tady si dávají, využívají to vlastně jako ten polštář. Ale nemá to tady už co dělat, začali by vám stavět podmet. Tak, a teď pojďme dál. Co si říct o protirových opatření v tom daném včelstvu? Těch protirových opatření je celá spousta. Já vám je znova proberu potom na nástěnce jako výukově, ale teď si pojďme říct, první věcí, kterou pamatuje i Jirka Zigal, a jenom ji potvrdí, a v literatuře je to všude uvedeno, čím starší dílo, tím více je tendence k rojení. Čím starší dílo, tím je větší tendence k rojení. Takže tady už máme krásnou letošní mezistěnu vystavěnou. Je tady těch hluboce přes 90% plodu. Tady máme tu trubčinu a krásné i trubci jsou tady, takže tímto způsobem. Tady je bombílek. Ten bombílek je tady na té komorovací přepážce, tady tato část vosku. Jo, takže to zkrátka odřízneme. Tak, co dál tady? Jak vidíte, tady nějaká rojová nálada zatím není. Jo, tady jsou misky. Tak, pojďme se podívat na označení slova typu slepé matečníky. Mám tam matečníky. Tak to jsou tady tyhle ty mističky, které tady jsou možná spíš od loňského roku. Ta matka klade úžasně, vidíte tu ucelenost, to za chvilku bude plné uceleného plodu. Takže toto jsou takzvané slepé matečníky. Je potřeba do nich sem tam ťupnout, jestli tam není vajíčko, to už by bylo opravdu na trošičku akutní zákroky. Takže to jsou takzvané slepé matečníky, jo? Jsou tady v těch rozích a podobně. Pojďme na další plást, co nám ukáže. Už je tmavší a zase slepé matečníky nikde nic. Je to perfektní, tohle včelstvo má opravdu 90%, tady má pil, má ho v tom plodovém hnízdě, je dostatek pilu. Nemusíte mít starost, nemusíte se tolik bát a já říkám, až když by tam toho pilu bylo na tom plástu více jak celá třetina, pak bych to považoval za pilový plást. Tady také, nádhera, perfektní zvládání, řekněme si upřímně, dneska jsou všechny včely venku. Tady máme takovej matečník, zase slepej, nějaký prostě z toho starého vosku. Jinak nic, tohle včelstvo je úplně na pohodu, takže jediný, co udělám, tak tohle včelstvo lze, tady máte žlutá matka, jo, tady jsou na zahradě trošičku chovnější ty matky, barva plástu velmi špatná, ale tudíž tady není potřeba nic moc řešit a co se udělá, přidá se pouze šestá mezistěna. Matka to perfektně zvládá. Tady opravdu jediné zásoby, které jste viděli, byly na tom posledním plástu, tady těch 200 buněk, tady 10 a tady možná 10. Takže dalším, nechat je rozvíjet, to znamená přidám mezistěnu. To je první varianta. Když bychom našli víc těch misek, bylo by to ve větší rojové náladě, pak by se přidával rámek stavební. Nadrátkovaný, aby mě to krásně na tom zkrátka držela ta stavba, takže dávám nadrátkované rámky. Takže to je z hlediska protirojového v plodišti. Co jsem si tady ještě poznačil, tak kdyby tu byl rámek zásobní za komorovací přepážkou, jako takzvaná bezpečnostní rezerva, a bude celý zavíčkovaný, nemá tak nějak veliký vliv na to rojení. Používá se běžně v zahraničí. Jo? Přidání nádstavků, to provedeme nakonec, takže já jsem si přivezl samozřejmě nádstavky a ještě si povíme něco o tom díle. Takže jak jsem uvedl, pouze přidáme tu mezistěnu, tohle včelstvo o rojové náladě vůbec nic neví, přitom už zažilo 3-4 dny krásné snužky, pardon za dymák, krásné snužky a přesto ten nektar žádnou rojivost nevyprovokoval. Proč? Krásně to nosí do těch rozprostřených vedníků, opakuji, mřížka je hned na optimalizovaném plodišti a ano, to včelstvo se vám jeví menší.
Je to optický klam, hodně velký optický klam. To včelstvo se jeví menší, než kdyby bylo ve dvou bednách. Jo, rozlezlý všude, plot, med a tak dále. Já zkrátka včelařím takhle, to už tady asi nevyřešíme. Vrátím zpátky ty nástavky, tak jak byly. Proč? Protože základní metodika je včas přidávat, včas, než dojde k jakémukoliv zavíčkování. A tehdy vlastně přidám ten nástavek souši. Luboši, pojď zase blíž. Tady k vám ukáži takzvanou polovystavěnou vytáhlou mezistěnu. A tahle polovystavěná vytáhlá mezistěna, prosím vás, kdyby to byla i mezistěna, tak se snažím jí mít zkrátka při krajích. To znamená, že doprostřed se dávají takovéto ty chlupaté plásty. Natočím vám za chvilku reportáž, proč se mi jedny včely vyrojily. Ano, už mám jedno včelstvo vyrojené. Už mám jedno včelstvo vyrojené, vím přesně které. Podíval jsem se a jenom jsem si poplácal po ramenou, říkám, tak zkrátka tady jste ten nástavek dal špatně. Hned si to ukážeme. Takže ty chlupaté plásty. Od čtvrtého bych sem mohl položit, už na tento čtvrtý nástavek bych mohl položit mezistěny. Celý blok mezistěn. Jsou roky, ty teplé roky, kdy celý blok mezistěn krásně ty včely vystaví. Úplně v pohodě. V tomto, kdy dneska už je v Čechách plus 14, v Berouně plus 12 teďka před hodinou, tady teda naštěstí ne, ale předpokládá se, že tu bude zítra pozítří zase chladno, a proto preferuji stavbu mezistěn po krajích. To znamená 3 a 3 a 3 souše v prostředku. To byl loňský, předloňský systém už několik let, nejověřenější, kdy oni pěkně nalezou a dvě mezistěny mají v kontaktu se zásobama, se včelama a tak dále. Zatím máme souší dost, takže dáme zkrátka nástavek se soušema zpátky. Zakrajeme střechou a vrátíme zpátky plechovou střechu. A půjdeme hned na druhé včelstvo, které jsem si tu nachystal pro vás, které je tedy na váze, ale půjdeme s chutí do něj a povíme si tady zase další varianty, jakým způsobem lze zvládat nástup rojení, a hlavně tady bych to rád spojil s takzvanou obměnou díla. Takže vidíme, že tady už je to včelstvo o něco silnější, nicméně pořád podle váhy. Tyhle měly maximální přínosy kolem 2,5 kg v posledním týdnu, takže žádný zázrak to není, ale jsou krásně rozlezlé, vidíte to, že už jsou v celých těch mednicích a mají 3 ty medníky a potřebují opravdu 4. Kolik těch medníků nasadit? No, lidově řečeno tolik, kolik byste si přáli vytočit, a kolik je tak nějak, no toto už váží něco. A kolik je reálných? Takže když je reálných opravdu vytočit těch, dejme tomu, 30 a více kilogramů z té řepky, tak by tam měly být ty 4 nízké. Většinou dávám pak pátý s těmi mezistěnami. Tady opět překladiště, krásně vidět. Jednak včely jsou uprostřed, protože už je máme centrálně v tom optimalizovaném plodišti. Takže tady je překladiště, bohužel tam mám blbě tady ucpaný to, a tady máte, a tady je to překladiště, teďka je vidět, to je krásně vidět. Tady cáklí, to je úplná voda, to když s tím jenom lehulince, jo, jenom jsem s tím ťuknul, tak okamžitě nektar. Takže to je ten nektar, a ten tady zase zítra ráno nebude. Tak, ale už si všimněte, že už tady jsou nějaký mističky i v horním patře. Takže tady ta rojová nálada bude, řekl bych, ochloupek větší. Takže pojďme do nich, pojďme dál. A je to těžší tedy, daleko těžší. Tak, znova pofoukáme a pojďme. Vytáhneme zase ten plást ze spodu, ten už tady není, pod sítovka do polohy dole. Vydělaná podložka už tu je. A prosím vás, zkusme tady projít tedy to plodiště a podívat se, ano, už hned říkám, tady je mistička, slepý matečníky, toho nektaru je v tom plodišti daleko víc je v těch buňkách prázdných, takže to je potřeba už si všímat. A podíváme se na další,
Tento je i těžký v ruce. I těžký v ruce. Jo, těžký v ruce. Spousta buněček, znova matečníčky. Tady už jsou. Ano, tady už je matečníček, tak, dívejte se. A tady už je matečníček i s jednodenní larvičkou. To je hned vidět na tom včelstvu, že tady zkrátka dobře se chtějí rojit daleko více. Takže zásada u toho optimalizovaného zní jeden pryč, nulu zpátky, anebo jeden zpátky. To znamená, že ta matka, ale tady je vidět, jak ta matka, jak se jí nechce, jak ona opravdu už de facto, jako kdyby jsem tu pozdě, jo, schválně jsem to tady ale nechal, zkrátka, aby bylo výukové, ale určitě takových včelstev najdu víc, kde budu mít nějakou larvičku v tom plodišti. Takže tady to znova můžeme projít, to byl asi ten nejhorší rámeček. Tady už jsou světlé, bude mě teď zajímat, jak moc ta matka klade na světlých. Krásný. Tady to je pěkně zakladený, pěkně prokladený. Takže tady do tohoto včelstva, jako jedna z variant samozřejmě je, že v tom optimalizovaném plodišti na těch 5 plástech stačí jednou za 10 dní vymačkat matečníky, ale to vás asi nenatchne tahle metodika. Ale co nás natchne, tak je to, že teď ukáží, jak se pomocí sběrných medníků provádí obměna díla. To znamená, tento jsem si vzal a teď je na vás, neboli na mě, jestli sem vložím zpátky mezi stěnu, anebo jestli tam vložím stavební plást. Takže já zatím preferuji mezi stěny. Stavební plásty preferuji až tam, kde jdu třeba na ten 6. plást a podobně a je tam nějaká tendence k tomu rojení. Mohli byste zkusit, i spousta z vás zkusí určitě, vytáhnu jeden tenhle plást, vytáhnu si ten nejtmavší, tady jsou ty světlé, tady na této straně jsou ty tmavé, vytáhnu a vložím mezi stěnu nebo ten stavební plást. Takže pojďme tady, bych preferoval, je to doma, vložit tu mezi stěnu. Tu vystaví, matka na ní naběhne a hlavně na té mezistěně velice dobře poznáte, jestli ta matka dál má tah na branku. Během těch 10-14 dní by se vyrojit neměly, zejména ty žluté kraňky čekají v domě daleko déle než normální kraňky, takže je to v pohodě. A co teďka s tím plástem? Tento plást se nese v medníku a tento medník se de facto udělá na jednom ze včelstev. To znamená, že já si takhle ty plásty z těch včelstev, kterých bych tady měl třeba 10, a chtěl bych provést obměnu a výměnu, to znamená, že tohle už se mělo provádět, já už jsem to prováděl už několikrát, nebo na mnoha stanovištích, tak zkrátka ty plásty, buď přemíra pilu, jsem vám říkal, nebo to nezvládají, a nebo je náznak na to rojení, a nebo z důvodu obměny díla. A tenhle jeden plást si dávám bokem. Jak vidíte, je vybaven ten nástavek komorovačkama, takže já si ho nebudu plnit na 10 plástů těžkých. Já si ho naplním jenom třeba na 5, na 2, to je úplně jedno. A dám si ho nad mřížku, to znamená do medníku nahoru. Takže tady jenom ukáži, takhle je včelstvo, který ošetřují čistě z důvodu rozmnožení materiálu. To znamená, že včera jsem zde dal mezistěny, za včerejšek už hezky vytažený, jsou tady plodové plásty a je tady ta ukázka toho, jakým způsobem se včelaří jako kdyby na výšku. Takže buď můžu dát sem, ale to není tím cílem, toto byla jenom ukázka. Já si ten sběrný medník opravdu tady pro vás udělám tady na tomhle včelstvu, které ještě není tak silné, které opravdu tady na vrchu, když zase Luboš zabere, toto je slabší včelstvo. Mřížka už dole je a já si nahoru, záběr, toto je slabší včelstvíčko, ano, je to oddělek zkrátka, ty nejhorší, co tady zůstali, jo,
jinak ty silní odjeli na Slovensko. A takhle si do něho klidně ten jeden plást, je to extrém, zavřu, pojď víš, Luboši, si to zavřu, ten jeden plást plodový sem, ale mám tady prostě jeden nástavek na odkládání doprava, doleva, poloplný, úplně bez problému tímto způsobem budu využívat. A jakmile budu potřebovat dělat obměnu díla, tak do toho budu přidávat ty plásty a hned namítnete, a to bude těžký a to se bude, kdo to bude nosit, kdo to bude vytáčet. Nebudete, ty včely do toho budou nosit velmi málo, doběhne tam ten plod a opravdu, když si to tam necháte, ten sběrnej medník, tak posléze, oni to hezky i vyberou, i vyčistí a podobně. Stačí tam potom použít takzvanou fintufň, to znamená folie ohlý rožek. Jo? Ohlý rožek. Samozřejmě je chlaďák, když je chlaďák, je to daleko lepší, takže je to potom daleko, daleko snadnější na to uschování a posléze v období bez snužky vybrání. Ale většina těch plástů opravdu se ani vytáčet nemusí. Když je budete vytáčet, já je samozřejmě někdy chytím a vytočím, nic se neděje, pár plástů nás nezabije v tom medu, tak vlastně nebudou tak plné. Pořád potřebuji vědět, že tohle je ten medník, tyhle dva pro slabý oddělek, zkrátka tyhle dva, a tady jim budu dodávat ty takzvané sběrné plásty plodištní do takzvaných sběrných medníků. No a tady tedy vrátíme zpátky ty nástavky, pořadí může zůstat stejné, nic přeplněného tu není a dostanou jeden a tyhle by klidně mohly dostat dva nástavky. Taky jako kdyby protirojový opatření, takže se nebojte stavět ty komíny, podle mě je důležité si udržet včely a než to mít po stromech a raději dám prostě o jeden nástavek více. Kdybych už neměl souše, tak opravdu na pohodu čtvrtý nebo pátý může být s těmi mezistěnami tak, jak jsme se učili. Takže tolik k takovým základním prvním aspektům těch protirojových opatření. Budeme se potom učit ještě o otevírání očka, budeme se učit pak o využití toho polštáře a podobně, ale to pojďme zase krok za krokem. A poslední věc, kterou potřebuji udělat, jakmile manipuluji se včelstvem, které je na váze, tak si musím najít váha firma, to je tady, a pouze jednou jedinou SMS-kou poslat slovo tára a mám vynulováno, neboli zvětší se hmotnost táry toho, co jsem tam teď ponechal. SMSky máte za sebou, preferuji tady ty naše váhy, bez jakýhokoliv paušálu, takovou váhu si nekoupím, nepotřebuju žádný grafy, nepotřebuju to barevně vidět, plusy, minusy a tak dál, to je krásné nahraní, ale ty zákonitosti z toho jsou k dispozici v odborné literatuře. Chviličku pouze potrvá, než mi přijde zpátky SMS-ka o tom, jak se změnila ta váha. Je to zde. Úl váží 71,34 kg. Jo? Stav baterie 3 z 5, signál 25, teplota venkovní 23 stupňů. Takže nádhera, paráda, vyřešeno. Tím jsem si zvážil a kdykoliv chci, ani nemusím každý den, můžu si tam nastavit i denní zasílání, můžu nastavit i jednou za dvakrát za den a podobně, nicméně já si to nechávám, že si zavolám na ty váhy, jenom když vím, že potřebuji, tak toho využiji. No a nyní se pojďme přesunout k včelstvu a zdůraznit jedno z krizových, nebo dvě krizová místa u optimalizovaného plodiště.